protože už jsem díl než 3 roky nedovedla to oddalovat. Ne, já jsem vůbec neměla čas, já jsem se sem naopak těšila. Nemám ponětí a možná, že je to dobře. Asi ne, já bych jenom chtěla konstatovat, že je výborný, ale otázku to asi ne. Doteď jsem se těšila a teď trošinku mě stoupá ten adrenalin, protože mě všichni straší, jestli počítám s tím, že může být hnusný. A já jsem říkala, že si nemyslím, že bude hnusný.